Krásný den, milí diváci. Vítejte v našem seriálu Zvěrokruh. A dnes se budeme zabývat štíhry. Na ty se nesmírně těším. To je hodně komplikovaný znamení a zajímavý znamení, viď? Je to tak. Já můžu říci, Alžběto, že tebe jako levici, my jako vodnáře, ty štíhry mohou hodně školit, protože to je k nám znamení ve velkém napětí. A musím sám osobně subjektivně říci, že jestli já mám nějaký špatný povahový rys, tak to je netrpělivost, někdy možná ne taková vytrvalost, ale ty štíry, které jsem poznal, ty vznešenější, ti jsou extrémně houževnatí, vytrvalí, nezdolní, poctiví, schopní jít až na krev, soustředění naprosto, schopní úžasných výkonů. Já jsem spíš sprinter, netrpělivý s tím Marsem ve střelci, takže když něco nejde hned, tak jdu radši za něčím jiným. Ale ten silný štír, ten je nezdolný, schopný jít až na krev, aby vyrval přírodě a lidským duším jejich tajemství. Proto taky tohle znamení bývá přirovnáváno takovému mágovi, čarodějovi či čarodějce z Věrokruhu. Ti samozřejmě vznešenější. Ty jsi říkal zesměnější, já znám dva druhy štíra. Buď jsou to takový ty hodně jakoby nízkofrekvenční, jak my říkáme, kteří jsou někdy až velmi záludní, marniví a pomstichiví a řekla bych i chvilkama takový marnotratný a takový bon vivantský, že teda milují sex. Je to přesně tak. A alkohol. A pak ten druhý druh štíra, a to jsou velmi vyspělí štíři, a to teda, ty stojí za to, že? Ty stojí za to. Samozřejmě štíři mají v popisu práce věnovat se sexu, když to je znamení v lidském těle, analogie pohlavních orgánů i konečníků. Jo, marná sláva, mají velký sex appeal. A když se podíváme na herce, herečky, kteří mají slunce nebo ascendent ve znamení štíra, tak to často bývají mimořádně přitažliví lidé. Ten štírovský nádech opravdu zvyšuje sex appeal tomu člověku a je v něm pořád co objevovat, protože oni nejsou průhlední. A to je já jako vodnář, který se podívá rentgenovým zrakem na ty lidi a do horoskopu okamžitě všechny odhadnu, ale u těch štírů tam si nejsem nikdy jist, protože oni opravdu zachovají dekoru, mají se děje, co se děje, mají pokrovou tvář, tváří se, že jim nic nevadí, nic je neuráží. Jo, ale ve skutečnosti pak mohou připomínat sopku pod tím zdálivě klidným zevnějškem, dříme magma vášní rozžavených dobila, nebo je to ten přehrátý papiňák. Oni se smějí, ale už tím nižší štíři si představují, jak člověku vrazí dýku do zad, než se otočí, nebo ho žáhnou do slabých míst, že se z toho ten nešťastník pak bude dlouho zpamatovávat. To jsou ty nižší, no samozřejmě. Za našich mladých let, vzpomínám si, když jsme se dívali na filmy s Alanem Delonem, to je klasický štír. Nádherný muž s obrovským sex appealem, ale tvář, jak si říká, ty krásně pokrová. Ano, ale on je tak fascinující pro ženy proto, že oni na první pohled vidí eleganci váh, to je štír, ale má ascendent ve váhách. Tomu věřím. Jo, čili on má takovou tu eleganci váhovskou, pěkné tělo, hezký úsměv. Ale v tom oku ty ženy cítí tu nezdolnost, ten sex appeal, ale někdy vražednou sílu toho štíra, který člověka přivede do ráje tím, jak mu splní všechna jeho tajná přání, proskenuje si ho, věnuje se mu sexuálně, emočně. Opravdu, když se ten štír do toho položí, tak to je hloubka vášně, citu a sexu. No ale potom hold může toho člověka žahnout a ten nešťastník se pak trápí. Jo, čili to je potom nebezpečí, proto štíři bývají nejlepšími přáteli, když se člověk získá na svoji stranu a neuráží je, tak má skvělé parťáky, kteří při něm stojí, ať se děje, co se děje. Že štír je schopen jít z očí do očí smrti, vydrží víc bolesti psychické i fyzické než ostatní, proto mezi štíry jsou často onkologové, jo, ti, kteří jsou u umírajících, nebo chirurgové, a počítají s tím, že to staré musí nutně zemřít. Ale ví, že na popelu toho starého vyroste něco nového. Proto taky štír bývá připodobňován k tomu bájnému ptáku Fénixovi, který když je spalen na popel v případě člověka tím ohněm životních zkoušek, tak po nějaké době ten štír Fénixe otřepe, oklepe, vypne hruď a ještě posílen jde dál. To si řekl zajímavou věc. Mezi klienty, když jsem měla štíry, tak jsem
nechápala jejich obrovskou sebedestrukci. A pak jsem pochopila, že oni to potřebují. Oni prostě do toho popele se musí dostat, aby z něho mohli povstat. A veškeré terapie, aby toho nechali, nefungovaly, protože oni to měli jako svůj proces, že si prostě tou smrtí museli projít, aby se znovu zrodili. Když to třeba jiní znamení to měli jako téměř smrtelnou záležitost, tak oni to měli jako takovou regenerační záležitost, pokud to nepřesahuje nějaký mezi. Je to přesně tak. Já když jsem z astrologií začínal, tak mi Bůh poslal jednu z prvních klientek, silně štírovskou ženu, která přišla v období smutku, když se jí narodilo děťátko císařským řezem a ve dvou měsících ze dne na den zemřelo, zadusilo se ve spánku. Přišla i s manželem, já jsem jí chlácholil a říkal jsem mi, milá klientko, prostě to se stane, je to karma. A připravoval jsem ji na to, že prostě odešla jenom duše, že prostě to není tak strašné, aby měla další dítě. Ale po nějaké době se jí narodilo druhé dítě, jo, a to také ve dvou měsících náhle zemřelo. No a pak, aby nebyl všem pohromám pro toho štíra konec, tak se ještě téhle dámě zabil před Vánocí manžel. Jel, narazil někde na náledí a zemřel. A pak před těma Vánocema ji ještě vyhodili z práce, a to tam čekala u mě na schodech, já jsem jí chlácholil a říkal jsem mi, že štír podle učebnic vydrží všechno, ale v duchu jsem si říkal, že to je šílený na jí místě, už bych to zabalil. A následně ještě vyhodili z bytu na ulici, protože ten byt, kde bydlela, byl psán na manžela, jo, takže skončila bez manžela, bez dvou dětí, bez bytu. A myslel jsem, že to je konečná, ale to jsem podcenil sílu ženy a sílu štíra. Říkal jsem mi ještě, že by měla jít na Silvestra, že tam vidím lepší konstelace, ať se pobaví trošku a pak ať se objeví. A myslel jsem si, že už jinou vidím. Ale jednoho dne jedu do své kanceláře, do Nerudovky 22, najednou veselý ženský hlas na refíži. Pane inženýre, to jsem ráda, že vás vidím, celá rozesmáta. Já říkám, a co pak, jak se vám daří? A ona řekla, no měl jste pravdu, já jsem se na toho Silvestra seznámila se zajímavým mužem, a jsme teď spokojení, ale víte, už si mě zajímají, o mě zajímá ještě další muž, já teď nevím, kterého si mám vybrat. Takže představ si to, tohle by potkalo prostě nějakou klasickou citlivou ženu, ale i necitlivou, tak ji to dávno zabije. To jo. Ale štír ten se zasměje, prostě jde dál. Má obrovskou vnitřní sílu. Jo, je to tak. A chlapi, kteří mají štíra třeba z propojeného s kozorohem, to jsou největší borci. To jsou super houževnatí, nezdolní jedinci, kteří pro lidstvo odhalují nové prostory. Jako třeba s James Cook, štír za ascendentem v kozorohu, takový houževnatý chlapík, který prostě jel do neznáma, klidně malé kocápce, anebo v obráceném gardu kozorozi s ascendentem ve štíru byli skvělí chlapíci, Michel de Notre Dame alias Nostradamus, lékař, který šel klidně do lokalit zasažených morovou epidemií bez strachu ze smrti, počítají s tím, že buď zemře, nebo to přežije, jo? Anebo Isaac Newton, jo? Kozoroh s ascendentem ve štíru, který vyrval přírodě mnohá tajemství. A abych mluvil o ženách, třeba skvělá vědkyně, snad nejslavnější všech dob, Marie Curie Sklodowská, štířice za ascendentem v kozorohu, nechala se klidně ozářit, aby vyrvala přírodě tajemství radioaktivity. Čili ten štír, zejména propojený s kozorohem, to je nejhouževnatější tvor ze všech znamení zvěrokruhu. Nic už silnějšího nemůže být v tom horoskopu. To je obrovská síla. On žije i v těžkých podmínkách, veď? Na souši, v horkém písku. Je to tak. Existuje taková povídka k němu jako ke znamení, že já to trochu zkrátím, prostě ten štír bodne, kdy to nejmín čekáš. Proč to vlastně dělá? No, protože proč on vlastně musí bodnout? Že on musí bodnout? On bodá většinou takové ty lehkomyslnější vzdušné týpky, jako nějaké blížence vodnáře nebo tak. Jo, kteří se z nich dělají legraci, tak on se tváří, že se ho to nedotýká a skenuje a skenuje a hledá ty slabiny. No a potom prostě, když tu slabinu zjistí,
a ten druhý už nic nečeká, no tak ho pak tam bodne. Nedávno jsem měl jednu klientku, jako už dámu v letech, silně štírovskou, a ta říkala, když jsem jí říkal, že je dobré odpouštět, protože když ten štír to nezvládá, tak ho začnou trápit pohlavní orgány, močové cesty, hemeroidy, tlusté střevo, není v dobré kondici. A ona říkala, víte, já se snažím odpouštět, ale nezapomínám, ale já si počkám 10, 20, 30 let, to pro mě nehraje roli. Ano. Ale potom to přijde. Tak to je klasický štěstí, jo. No. A jedna z nejkurioznějších klientek, to byla opravdu zavilá štířice nižšího typu, která přišla asi v 82 letech za mnou s dotazem, kdy už konečně její 75-letá sestra, kterou nenávidí, zemře. Abych jí to vypočítal. Prostě. To je prostě, z toho jde hrůza potom. Jsou specifičtí. Přemýšlela jsem, že třeba, myslím, že Martin Luther byl štír. A tam to byl štír na popravém místě. Že podal na to správné místo. No ale tak samozřejmě oni mají často jedovaté řeči. Jeden z takových nejkurioznějších myslitelů, který změnil rovnováhu sil v dnešní epoše a naši teď věci stojí na jeho ramenou, se jmenoval François Voltaire. Mm-hmm. Jo. Pichlavý štír, slunce na konci štíra, Merkur konjunkci, Mars nebo Uran ve střelci v napětích. Čili ten si dělal legraci z nějakých církví, ten se jim vysmíval a říkal, že prostě Bůh třeba zje, stvořil nás, ale ty církve a ti oficiální představitelé církvy zneužívají hlouposti davu a tyjí z toho, a že přichází věk opravdu osvícenství rozumu, kdy už nebudeme je poslouchat a budeme si dělat, co chceme. A budeme si tu zemi budovat podle zásad rozumu a lidské spravedlnosti a ne nějakých řečí církví a mnichů nějakých nebo biskupů. Jo, to byl ostrý štírovský myslitel, který šel až na krev. To se dokáže představit, že mezi politickými satiriky je spoustu štírů. Určitě, ti umí žát ty pyšné, většinou lví krále, do těch slabých míst. Čili ti můžou prostě vytvářet různé bajky a verše, při kterých se vysmívají těm vládnoucím pyšným nebo těm, kteří vládnou v církvích. A je zajímavé, že třeba jich je nespíně málo mezi herci a zpěváky. Tam jsou většinou beraní ženy, beranice, no tak, a raci, že štír není bíci. Na první pohled, víš, ale je to, štír není tak sebejistý. On většinou není exhibicionista. To je taková šedá eminence zvěrokruhu. Mm-hmm. Ona většinou tahá za nitky, zpovzdály, a umí manévrovat těmi lidmi. Ale samozřejmě, když třeba ten duch vyfasuje ženské tělo a má slunce nebo ascendent ve štíru a je mladá, no tak je to pak krasavice, která umí prostě těmi mužskými krky kroutit žádoucím směrem. A když se stane třeba s hollywoodskou herečkou, jako ta Grace Kellyová, no tak pak omámila toho Bon Vivana a Playboye, a přitáhla ho k manželskému oltáři, jo, což je vzácné prostě. To knížete tak omámila, že si ji vzal. Nebo jo. Julia Roberts. Taky. To je nádherná žena. Že? Pretty Woman. No jasně, to je prostě krása se na ně podívat. Ale tady prostě je důležité, aby ta štírovská žena si uvědomila, že ti muži jsou povrchní cháskou a že dřív či později prostě ten její skafander začne dostávat trhliny, byť ho bude sebelépe vyspravovat za pomocí moderních technologií a plastické chirurgie. Takže marná sláva. Inteligentní designer, jak říkají dnes věřící vědci Bohu, a já mezi ně patřím, navrhnul ten skafander, aby zestárnul a rozpadnul se. Čili ta žena by se měla učit stárnout a pochopit, že ten akční rádius se zmenšuje. Jú, silné sexem nabité štířice. A já se dokážu představit, že jsou aktivní až do velmi pozdního věku. Jsou samozřejmě. Ale jim vždycky říkám, chlapům, ženám, silně štírovským, madám nebo milí pane, až ve vašem biologickém skafandru poklesne obsah hormonů a stoupne tam obsah moudrosti, tak se smířte s tím, že jednoho dne už se tomu sexu nebudete věnovat s tímhle tělem.
Jo, a můžete tu svoji sílu skoncentrovat na podstatnější věci, jo, než na sex. Z toho určitě nejsem nadšený, no, co jim říkám. Ti nižší, no ale ti vyspělejší ano, ti to ví. Ti počítají s tím, že odsud odejdou. Oni opravdu nemají strach. To jsou silní jedinci většinou. Akorát jim to nějakou dobu trvá, než jim dojde, že tu musí mít plán B. Nejenom sex, prachy a někde manipulovat někým, ale i makat a vyčistit si svědomí a dělat něco dobrého pro ty lidi. A pak takový vznešení štíři, ti to umí, ti opravdu umí jít na krev. To určitě. No. Ale někteří štíři umí vydělat prachy. Snad donedávna nejbohatší člověk planety Bill Gates. Štír? Jistě. Mm-hmm. Ten byl schopen jít na krev, prostě odhodit nějaká studia, všechno obětovat, zavřít se v garáži a zkusit něco vylepšit, něco vymyslet. A když se spojí štír s sluncem, ascendentem, se silným vodnářem a uranem, tak to bývají fenomenální vynálezci. Třeba s Tomáš Alva Edison, vodnář s ascendentem ve štíru. Či normální vodnář není tak trpělivý a tak vytrvalý, jo, ale když opravdu má ascendent ve štíru nebo někdy v kozorohu, tak pak může něco vynaleznout, vylepšit. A to se tomu Edisonovi podařilo. Právě díky štírovi na ascendentu a silné Martovi v kozorohu. Přesně tam se dokáže představit. Mezi výzkumníky, mezi doktory. Ano. Určitě výborný na operačním sále. Přesně tak. Nejlepší chirurgové jsou štíři. Věřím. No. A kozorozy. Štíři, ano. Kozorozy, prostě ti jsou fenomenální. Ano. Myslím, že ale i hlubinní psychologové, třeba s pan Koukolík, myslím je, štír, opravdu vědci, výzkumníci, kteří se nespokojí s povrchem věcí. Mm-hmm. Takový štír, když se, to je takový protiklad, typický štír blížencům třeba. Blíženci těm nechybí ta nesnesitelná lehkost bytí. Jsou takový pružní, rychlí, hbití, přizpůsobiví změněným podmínkám, když to štír je sám o sobě nepřizpůsobivý, pevný, houževnatý, ale nemá rád změny. Mm-hmm. Ale když se to spojí, třeba sluncem blíženec, ascendentem ve štíru je člověk, který pravděpodobně teď vyhraje v nejbližších dnech US Open, Rafael Nadal. Tak. Když se spojí ta pružnost blížence s houževnatostí štíra, no, pak není uniku. Když se podíváte na toho Nadala, pokud nemá tělesný problém, no, ten je pružný jako stěna, rychlý jako blíženec, nic nevzdá a je schopen jít až na krev a vypustit duši na tom kurtu, spíš než aby prohrál. Jo. A když ho člověk porazí někdy, tak to strašně bolí, protože on nic nevzdá, on nic nevypustí. Tak mezi sportovci ano. A ještě se dokáže představit mezi důstojníky. To určitě. Taková ta vyšší šarže vojáků, víš? Určitě, to bývají dobří generálové, strategové, ale měl by k tomu mít nějaký větší rozmach, nějakou ambicioznost, třeba spropojení se lvem, střelcem, pak to mohou být dobří vojáci a výzkumníci. No a já jsem tu ještě připravil člověka, kterého mám osobně rád a jehož jméno nese nejlepší oko lidstva do této doby a to je Hubbleův teleskop, je pojmenován podle skvělém vědci Edwinu Hubbleovi, štírovi, sluncem, Merkurem, Lunou, Venuší a ascendent má v paně a zrovna vycházel Saturn v paně, čili on byl pedantský jako pana, nesmírně perfektní a precizní jako pana, měl ostrý oko, nic mu neuniklo a nezdolný, vytrvalý a houževnatý jako štír. Právem se ten teleskop jmenuje po něm. Skvělý chlapík. Dej mu pánbu věčnou slávu. Ale pak jsou samozřejmě, když už mluvíme, když jsi říkal něco o politicích, protipol Hitlera, byl francouzský odbojář, který se stal pak prezidentem, Charles de Gaulle. Jo, taky štírovský chlapík, nebo potom železná lady, protože ten štír činí člověka obdařeným pevnější vůli. A když má člověk slunce nebo ascendent ve štíru, tak má pevnější vůli než průměrní jedinci. A třeba z Margareta Thatcherova byla váha, ale Saturna ve štíru ascendentu, podobně jako Theresa May, která donedávna byla premiérkou, podobný typ váhy jako ta Margareta. No a u nás Stanislav Gross, Petr Nečas, prostě premiéři štírovští,
Taky no, prostě. Tady nemají moc dobré pole působení. Nemají, protože... My vůbec nemáme moc štíru ve vládě, viď? Nemáme u nás tolik štíru, to následující... Ani premiér, ani prezidenti vůbec nepamatuju, že by někdo byl štír. U nás právě máme sice, my jsme štíři jako republika, máme slunce Merkura ve znamení štíra, proto občas se tu stane někdo premiérem štírem, protože to je v 10. úseku horoskopu České republiky, či Československa, my jsme nástupnický stát. Takže tam ti štíři občas se mohou proniknout do těch míst řídících, ale prezidenti, to je ascendent, tam zpravidla bývají střelci, jo, o kterých budeme mluvit zanedlouho. Prosím tě, jaké je dítě jako štír? Jaký jsou štíři děti? Štíři děti bych chtěl, aby, kdybych se někdy příště narodil a chtěl mít děti, tak štíři děti, když se vydaří, tak jsou relativně slušní, vychovatelní, aspoň zprvu dělají rodičům, co jim na očích vidí. Není to tak sporné znamení jako nějaký vodnář, divoký jako střelec nebo beran. Jo, ale prostě ten štír se snaží chovat rozumně. A bývají vychovatelní, ovlivnitelní, ale hodně záleží na tom, jak je rodiče potom vychovávají, jestli jsou k ním přátelští, tolerantní a velkorysí a pozbuzují je, anebo si z nich dělají legraci. Když si rodič ze malého štírka začne dělat legraci, posmívat se mu, nebo učitel nějaký, tak se zasekne a ten štír mlčí jako svinga, jo, a nevypraví ze sebe kloudného slova, a nebo pak vybuchne a provokuje, a jde na krev, a spálí za sebou mosty a jde navždy pryč. Jo. Štír buď miluje nebo nenávidí, takový ten nižší, anebo když je ještě dítětem, než trochu zmoudří. Jo, čili tam já vidím riziko. A v tom vidím já jednu z obrovských slabin tohoto školství, že ty učitelé a učitelky nejsou vzděláni v astrologii, kdyby věděli, kdo jim tam sedí v těch lavicích, no, tak by se choval jinak. Já mám třeba z vnučky dvojčátka štírovské holčičky, no a ty, když přišli do školy a měli hysterickou učitelku, která se jim chvilku posmívala, chvilku nadávala, tak je to tak otrávilo, že žadonili rodiče, aby je poslali někam pryč, kde bude panovat nějaký lepší režim. Jo, což se záhy stalo a pak se už nějak uvolnili a jsou v pohodě. Jo, ale ten štír opravdu nemá rád, když je vysmíván, urážen a podobně. Ale když teď si způsobila svoji lvovskou kreativitu, že v mé duši vyskočil příběh, který věřím, že diváky bohulibé televize Cesty k sobě pobaví. A příběh mého kamaráda, který bohužel nedávno odešel, Mirka, čtyřnásobného štíra, a to je jediný člověk, o kterém vím, že ještě než potkal svoji ženu, tak věděl, kdy se s ní seznámí a jaký bude mít horoskop. A ještě než se to dítě narodilo, tak mi řekl, že už dopředu ví, kdy to dítě se narodí přesně v den. Jo. A ten štít, když se do něčeho pustí, já ti teď řeknu stručně i ten jeho příběh. Jo. No, to jde na kres. Čtyřnásobní štír, ještě řekni, co to znamená. Slunce, měsíc ve štíru a slunce, ascendent. Měsíc, Merkur ve štíru a ascendent v raku měl Mirek. Tak se jo. Čili tvrdý, ale citlivý chlapík, který miloval svoji ženu a děti a vypočítal si, že k němu byla nejlepší nějaká typická račice. A to my jsme měli takové pravidelné schůzky. Tak řekl, podívej se, v příštím roce potkám tu račici. Jo, a já už vím, kde a kdy se s ní seznámím. A ihle jednoho dne přišel, račice byla na světě, tak ji omámil, jo, prostě, a v tu chvíli, prostě, kdy už ji k sobě přitáhl, si řekl, že by bylo dobré, kdyby měli děti. Jo. A tak tu ženu rok pozoroval, měřil prostě její cykly ovulační, pozoroval, měřil, vážil, zkonstruoval konstelace, a pak dopředu pozoroval, jaké budou v následujících letech konstelace, kdyby to dítě se mělo narodit a jaké by mělo mít vlastnosti. Jo. A pak provedl přesný oplodňující koitus. Jo. To dítě bylo počato. A pak, aby to neponechal náhodě, jo, tak ještě měsíc před porodem tu ženu zhypnotizoval a vydali pokyn v hypnotickém stavu, kdy to dítě se má narodit. Jo. Ale Bůh je mocný čaroděj, tak ono to dítě se opravdu narodilo v tom dni, ale o hodinu později, než chtěl. Jo. Takže
ty rysy, on chtěl, aby mělo sebevědomí lva, ale ten lev byl pak v 12. domě, narodilo se to dítě za ascendentem paně. Jo, takže bylo takové skromnější, ale chytrá holka, šikovná, se mu narodila. A to jsem opravdu věděl, ještě než potkal ženu, že ji bude mít, tak ještě než počal dítě, tak věděl přesně den, kdy to dítě se narodí. To byla koncentrovaná síla štíra. No a mě úplně vyděsil jednou, já jsem mu nenápadně dal takový rozpulenou grafiku, okopírovanou astrologa Seného, jak radí Valštejnovi, a říkám mu nenápadně, hele Mirku, mohl bys to spojit, ty si rád hraješ s počítači, jo, mi se ta grafika líbí. A on 14 dní nepřišel a po 14 dnech řekl, že 14 dní od rána do večera na tom pracoval a že vyrobil dokonalou kopii, že bod po bodu skenoval. A když mi to ukázal, to bylo lepší než originál, ten výsledek. Jo. Proto štíři bývají nejlepší falzifikátoři bankovek a všeho možného, že oni, když si něco umanou, tak prostě jejich výsledek je 100% dokonalý, lepší než ten původní originál. Já jsem byl ale z toho výčeně, já mu říkám, Mirku, já ti nemůžu zaplatit 14 dní práce od rána do večera, když jsi na tom dřel. Jo. A říkal, to nevadí, já mám radost z toho, že jsem ti udělal radost. To mě překvapilo. Proč odešel? Na rakovinu? Ne, tak neuměl tak odpouštět. Ano, přesně tak. Ty to cítíš, viď? Mm. Když fakt ale je to takový klasický téma štíru, víš? Teď mil diváci, opravdu jsem Alžbětě nic o něm neřekl. Teď poprvé o něm slyšela v životě, ona to tuší. Protože ten štír, když neumí úplně zapomenout na příkoří a neumí odpustit, tak je v něm jed. A ano. I když on je silný, to byl učitel karate, on dokonce si sám vrtal zub. Jo. Umíte si představit sami, prostě, že byste si vzali, on si vzal zrcátko, vrták, a on si vrtal zub. Jo. Já to znamená, no, od mistra Bína to mi stačí. Ne, on byl sám schopen se operovat, jo, a vrtat. Jo. Já to byl učitel karate, jo, extrémně tvrdý chlap. Jo. Ale přesto to jeho slabinou bylo, že opravdu nebyl schopen odpustit a zapomenout na příkoří různá v rodinném kruhu. A ten jed se obrátil proti němu, viď? Jo, ten jed prostě se obrátí potom proti němu. Skvělý chlapík, já fakt na něho vzpomínám s úctou a s láskou, ale přesto, že jsme mu s kolegou radili, hele, Mirku, pust to ze sebe. Je to tvoje karma, prostě oni ti nastavují zrcadlo, nezlob se na ně, jo. Tak to nedokázal kluk. Měla jsem kolegu a bylo to velmi podobné, no. Ten vlastní jed ho zabil. No. Že v něm bylo příliš moc toho jedu, jo. Který neupouštěl takzvaně. Prosím tě, a jaký jsou štíři jako partneři? Určitě úžasný po večerech. Ne. No. Po večerech. Na dlouhé noci. Nevím, na co přesně myslíš, i když tuším. No, ale víš, ale přes den jaký bývají, jaký bývají jako partneři. Ne, tak oni se samozřejmě zabaví, když ten štíři, jak říkám, bývají nejenom sexuologové, jo, prostě. Určitě doktor Plzáhl štír, nebyl štír? Pana za ascendentem ve štíru, já jsem udělal horoskop kdysi, no. To byl pana, precizní chlapík, ale houževnatý jako štír. Ale samozřejmě ti partneři, když mají ascendent ve lvu, tak jsou veselí, třeba Miroslav Horníček, štír za ascendentem ve lvu, tomu jsem dělal ještě horoskop na televizi Prima a ten mě šokoval svým bonmotem, když jsem mu řekl pár rysů a řekl, kroci, to mám horoskop, nejradši by horoskop. To byl takový štírovský hlod. Jo. No. Fajn chlapík, jo, veselý. Jo. A já se dokážu představit, že jsou jako partneři velmi stabilní. Jsou stabilní, samozřejmě. A spolehliví. Štír nemá rád rozvody. Jo. Štír, když někoho miluje, tak to je do hloubky. A když ten parťák se chová slušně, tak preferuje ten trvalý svazek před nějakou promiskuitou. Ale samozřejmě jsou i výjimky. Když ty ženy jsou příliš krásné, nebo ti chlapi příliš slavní, jako Delon, nebo třeba z některé ty herečky, tak to nedokáží. Ale většinou preferují stabilitu ve vztazích. A jaký bývají jako rodiče? Jako rodiče jsou moc přísní někdy? To závisí na ascendentu. Víš, nemůžeme všechny házet do jednoho pytle, minimálně 12 podtypů štíru podle toho vycházejícího znamení. A myslím si, že jsou většinou tvrdší a mnozí štíři hrají roli toho zlého policajta v tom páru. Protože oni ví,
že bez bolesti a bez utrpení to nejde, že když to dítě příliš rozmazlí, tak je pak spovykané a nikam nedojde. Mm-hmm. Jo. Proto bývají mnohdy tvrdší. Takhle je většinou znám. A moc se s dětmi nepřátelí, jako třeba blíženec nebo váha, zbývají kamarádi. Oni jsou opravdu v té rodičovské roli. Ano, oni a vychovávají. Chtějí, vychovávají a chtěli, aby ty děti se chovaly slušně, dodržovaly úmluvy. A sami štíři, já mám strašně rád štíry jako klienty, protože ještě se mi nestalo za celá léta, že by některý ze silných štírů přišel pozdě na konzultaci. Oni jsou přesní, spolehliví, mají zájem o různé záhady, skryté věci, astrologie fascinuje, často mají talent sami pro astrologii. Mm-hmm. Jo. A opravdu jsou to takový mágové. Já jim vždycky říkám, abych je trochu uvolnil, takový bon mot, abych střelil sám do sebe. Říkám, víte, já jsem stříbrný, to je mimo jiné od slova mlčetí zlato, nebo mluvití stříbro, mlčetí zlato. Vy jste ten zlatý štír, který mlčí a když něco řekne, tak řekne to holýma větama. Tak jde to v podstatě věci jdoucími výrazy. Čili štíři by se měli jmenovat zlatí. Já jsem stříbrný, tak já mluvím. Já jsem ten mluvící. Jo. A ten typický štír se řídí krédy těch mágů a alchymistů vědět, poznat, odvážit se a mlčet. To je jich krédo. Ale ještě bych chtěl říct si závěrem příběh člověka, který ovlivnil i hodně mě, abych nemluvil jenom o nějakých cizích celebritách, to je méně známá osobnost, která se jmenovala Jan Štamfel, člověk se sluncem i ascendentem ve štíru, slunce v prvním domě. A skvělý astrolog první republiky, doktor Jan Keffer, šéf Univerzálie, společnosti českých hermetiků, vedl Sokol, a občas přijal nějaké kluky tam, talentované, a jednoho dne se tam objevil takový malý štírek nebo mladý kluk a podíval se mu do horoskopu, zjistil jeho charakterové vlastnosti a říkal, ty jsi dobrý, víš co, já tě zasponzoruju, z tebe může něco být. Ubytovalo u sebe v Praze, že on byl z nějaké vesnice, jako talentovaný sokol, fyzicky zdatný, psychicky zdatný, přitahován ezoterikou. A tak ho u sebe školil nějakou dobu, ale tomu Štamplovi už to začalo být cizí. Tak jednoho dne, jak už mu to začalo být málo, a jednoho dne se teda zbalil a dozvěděl se o to Keffra, že v Paříži existuje svobodná škola věd hermetických, kde působil skvělý lékař Gérard Enkos alias Papis. A on se vydal za ním do té školy. Doputoval tam snad z Prahy do Paříže pěšky, jak byl houževnatý, tam dorazil. No a našel ho tam a řekl mu, kdo je, jo, a že chce prostě prozkoumat mágii, alchymii a ezoterickou astrologii. No a ten Papis byl šokován pozitivně, že tam takový poutník z Čech došel, tak ho se tam přiučil. A on, jak byl lékař, tak ho naučil základy medicíny. A teď se vrátil do Česka a začal vystupovat tenhle štír jako lékař, protože se tam přiučil. A zaměstnali ho na Karláku a fungoval léta jako lékař, než ho odalili závistiví kolegové, protože on se ptal těch pacientů na jejich datum, čas a místo narození a dělal diagnózy podle horoskopu taky. Tak ho odhalili, zjistili, že nemá žádnou lékařskou školu, nic, protože tam léta operoval a makal prostě. Tak ho vyhodili, ale to už byl zorientovaný a založil ústav, který přežil tři režimy. Přežil kapitalismus první republiky, přežil fašismus a přežil i bolševika nějakou dobu. Skončilo to až to smrtí toho Štamfla. Jak to tak bývá u těch štíru, sexem nabitých zbalil bohatou ženskou, která měla vilu, tam založil ústav, který nazval mazácký Ústav matematické biologie. V 30. letech si představ minulého století. Ústav matematické biologie, přičemž matematická biologie vznikla v podstatě až teď, někdy v 21. století. A aby ho neodhalili, že dělá astrologii, tak zavedl stenografii astrologickou, aby mu ani astrologové nerozuměli, jak byl tajuplný štír, všechno kódované. Vyškolil pobočníky, nebyly počítače, tak měl studenty, kteří mu dělali ty obtížné výpočty. No a pak vystupoval jako kříženec, lékaře, matematika, astrologa a dával rady průmyslníkům, slušně vydělával.
přišli fašisti, všechny ezoteriky pozavírali, ale nevěděli, co je matematická biologie, tak ten ústav zůstal. No a odešli fašisti, přišli komunisti a ti taky netušili, co to je, až někdy na začátku 50. let zemřel a tak tím to zaniklo. Tak takováhle je síla českého Štíra. Skvělý chlapík Štamfel, dej mu pánbu věčnou slávu. A on zanechal po sobě archiv a část toho archivu přes jednoho z jeho pobočníků, pana Oto Starého, se mi to dostalo do rukou. Takže já jsem takový trošku dědicem tohohle Štírovského ústavu matematické biologie. Tak nějakým způsobem to ještě jakoby držíš On dělal výzkumy, víš? Já to dělám pod patronátem, protože my s pár kolegy v Astrologické společnosti České republiky nejenom děláme rutinní horoskopy, ale děláme si výzkum, zkoumáme působení konstelací třeba na úrodu vína. Mám kamaráda vinaře Tomáše Vincana, který produkoval bobule a vinaře. A tomu vždycky podle Štamfla, který odhalil, že úroda, kvalita vína souvisí s pozicí Jupitera v znamení, tak vždycky mu dělám odhady podle Jupitera, v jakém znamení se bude pohybovat, jaká bude letošní úroda vína. Už pár let to dělám podle těch Štamflových predikcí a zatím mi to vychází. Mimochodem, tvoje předpověď z minulého roku, že letos 2019 bude mnohem víc vody, čili bude mnohem víc deště, tak opravdu vyšla. Jo, je zelenější. A ty jsi byl jediný, který to předpovídal. No víš, to bylo astrologicky zřetelnější, není to dokonalé, ale přece jenom té vlahy je více a je to vidět i v tom, jak je ta krajina zelenější. V létě, loni a předloni to bylo hodně vyprahlé. A opravdu teď je to zelenější a mám docela dobrou zprávu, že i příští léta ta globální oteplování nebude dle mého úsudku, teď předběžného, postupovat, ale uděláme někdy zase v říjnu, listopadu natočíme predikci podrobnou na příští rok. Jo. No to 100%. Rok 2020 má být velmi náročný a kritický. Jo. Tak jsem moc vydává na tvůj předpověď. Jo, to víš, že jo, uděláme to podrobně. Podíváme se na zoubek tomu, co nás tu čeká a nemine. A třeba to nebude tak hrozný, víš, ne, je předpovídáno. My jsme nedávno, můj kamarád Hinek řekl bonmot, který teď opakuju svým studentům a klientům, a který teď řeknu i vám, milí diváci televize Cesty k sobě. Tahle krásná země, nazývaná Česká republika, je něco jako VIP salonek na téhle planetě. Buďme rádi, že jsme se tu narodili. To je pravda. Musím potvrdit. Do téhle štírovské země. Mm-hmm. A propos, vlastně republika byla založená ve Štíru. Ano. Čili máme horoskop Štíra. Ano, máme. Ale mně připadá, že ta povaha Čechů je spíš taková váhovská. Střelecká nebo střelená, ano. Spíš váhovská. Je to tak, ale ten Štír tam někde je prostě. Ten Štír, to je určitá nezdolnost toho národa. A to je pravda, my jsme přežili všechno. My jsme přežili všechno, my jsme přežili Bělou horu a katolizaci, rekatolizaci a ty různé, jsme drcení všelakýma mocnostma okolo nás. Mm. Ale všechno přežijeme. Různé anexe. Různé anexe a prostě všechno jsme přežili a Štír je nezdolný, takže já věřím, že i my jako Češi, Moravané, Slezané v tomhle VIP salonku zvaném Česká republika to přežijeme i nadále. I ty Saturnové konstelace, které nás čekají v příštím roce, kdy budeme muset trochu utahovat do pasky. Jo, tak se to rádi poslechneme. Když moc ti děkuju za Štíry, přejme jim, ať té skvělé povaze, kterou mají, se naučí pouštět a odpouštět. Protože to je pro ně nejléčebnější a nejléčivější, si myslím. A moc se těším na další znamení, to jsou Střelci. Já se také těším, děkuji za pozvání, Alžběto. A i vy, milí Štíři, nevěžte hlavu, můžete kdykoliv se z těch nižších pozic stát těmi vyššími Štíry. Když odpustíte nejprve sobě, pak těm lidem okolo sebe, zasmějete se, budete tvrdší k sobě a k těm druhým vlídní, tolerantní, odpouštějící, tak ten horoskop není žádná železná obruč, která by na věky vaši složitou duši svírala. Můžete se zasmát, vypnout ruť a jít dál po těch těžkých zkouškách. Moc děkujeme. A taky děkuji za pozvání a zatím naschle.